Čau, šťávy! Kam se čatá? Máš klidek? Nemáš. Ale to taky musíš vytrať. Vypadni, Arture. No, tak to říkáš, jo? Budou nemám. Budou nemám. Viděl to. I love you! Mama. Arthur, čekej, pojď sem. Ok, kačí mi tam bude vidět. Ale Tomáš, pička. Dal si tyčku. Tomáš jsem měl. Pojď sem, Arthur. Arthur, Tomáš, pička tyčku, veď? Tady pojď na stranu. Pička. Tady pojď. Málo, jo, Kubo, žádný divočárny tady, ještě to není proskoumaný. To málo, že jste... Já ti tady jistím, takže v tajku. Kubo! Víte, kufle? Prý. Tady to jako potom mám dál. Nejde, že tamhle se tím pomalu zpravo. Zase kaňonu, jo? Jo, dobře. Pomalu, vole. To je debil. To je debil. Tam mám čemu zapadlo. Je to poměrně jako... Poměrně jako nevidí. Čas, cíle je 4:15. To není pomalá. To je hovado, on do mě strčil. Tady nevím, se kamenec to vyjde s tou šupačkou.
Čekej, Arture. Tam je ten kámen. Kousek dál.
park. Bye-bye.